Vy jste si mysleli, že už jsem odešel? Tak to teda ne. Dneska jsem tady zpátky, abych se jenom jakože ozval, že jsem nezemřel, bohužel, jak jste chtěli, nebo nechtěli. Psali jste to pod vlog 1, teď jsem si uvědomil, co jsem tam měl za účes. Už mám jinačí, ale teď momentálně není nějak moc vidět. Možná více takhle, jakože půjde vidět, možná. Jo, jinak tady mám krásnou myšku, jo, samozřejmě. Natočil jsem, myslím, z domova. Jo, jinak se dotočilo to šampaňské tam, u toho topení, bohužel už tam ten stůl není. Ten stůl je teď tam. Jo, na těch sluchatkách je izolep, lebo problém je zvuk, když jsou nové. Si půjdem reklamovat, já jsem s nimi nic neudělal. A jen tak si chce prostě zvát. A jinak... Jo, když jsem vás poprosil o ty komentáře, tak... Fakt jste mě poslechli. Už jde vidět, kdo je tady král. Jestli se mnou nesouhlasíte, zase mi napište do komentářů. A mrskněte tam těch 50 dislikeů. A jestli ne, tak budu rád, že mě máte rádi a budu točit dál, co říkáte. Tak se mějte, čus.